Takže ahoj, já jsem Jindřich Koblížek a dnes vám ukážu krásný tutoriál, jak správně vypěstovat papriku. Tento tutoriál budu provádět s mojí mladší sestrou Vicky. Vicky, zamávej do kamery. Takže budeme potřebovat lopatu, vodu, prkénko, nůž a samozřejmě samotnou papriku, protože na kupování semínek jsem moc chudej. Tak a teď jdem vykopat tu díru. Podívejte, tohle jsou ty semínka z té papriky, takhle to má vypadat. Tak a jdeme to zasadit. A teď to všechno zalijeme. No tam je nějaká divná, ale tak snad to je v pohodě. Tak a teď už jen počkáme, až nám to vyroste. Jo a Vicky, kdy vlastně má ta paprika vyrůst? Za 3 měsíce. Že jako ona už vyrostla. Tyži, neuvěříte, co se stalo. Nám ta paprika vyrostla už za 5 minut. Tak, jdeme si udělat taste test. Dobře. A Vicky, nechceš taky? Hele, ani ne, díky. Vicky, podej mi vodu. Tady. Ať tu sama, nebo v davu, mám tě pořád plnou hlavu. Mám tě pořád plnou hlavu.